Město Kralupy nad Vltavou zavedlo od počátku roku 2024 službu Munipolis, mobilní rozhlas, díky které bude efektivně informovat občany přímo do jejich telefonů. Přihlásíte-li se k odběru informací, už nikdy nezmeškáte důležité novinky a upozornění z naší samosprávy. Informace podle vašich zájmů vám budeme posílat e-mailem, SMS-kou nebo jako zprávu do aplikace. Je to nějaká další alternativa, jak informovat občany. Myslím si, že to je dobrá alternativa a největší výhodu vnímám v adresnosti, protože vlastně každý si v té aplikaci může navolit, jaké informace chce dostávat a jakým způsobem je chce dostávat. A co všechno vám přihlášení do Munipolis přinese? Upozornění na krizové události, například výpadky energií, blížící se vichřici či dopravní uzavírky. Novinky a důležitá upozornění z úřadu, jako jsou poplatky, digitalizovaná hlášení z Amplionů v případě závažné události či pozvánky na kulturní a sportovní akce. Ta služba je vynikající v tom, že ten, kdo se přihlásí, a prosím přihlašujte se lidi, dostáváte vlastně okamžité informace, aktuální informace o kulturním dění ve městě, o všech dalších věcích, které město chystá nebo které město provádí. Vynikající věc při případné krizové situaci, která by mohla nastat, ať už s povodněmi nebo jakákoliv jiná havárie, které v našem chemickém městě vlastně může dojít, tak ty lidi budou okamžitě napípnutí v mobilu informováni, najdou si tam úplně všechno, nebudou muset běhat po těch jednotlivých jiných kanálech, tak jak jsem říkal, a myslím si, že ti, co budou chtít, tak skutečně všechno najdou. V registračním procesu si můžete sami nastavit, jaké typy informací vás zajímají, jestli kultura, doprava, sport či jiné. Doporučujeme rovněž vyplnit vaše telefonní číslo a ulici, aby pro vás byla služba co možná nejefektivnější. A jak funguje mobilní aplikace? Z mé vlastní zkušenosti je mobilní aplikace velmi dobrá v tom, že vlastně o žádnou důležitou zprávu z města nepřijdete. Na mobil přijde notifikace a oproti například Facebooku, tak vám daný příspěvek nezapadne někam mezi další příspěvky, ale adresně se vlastně dostane k vám přímo do vašeho mobilního telefonu. Tak na viděnou Munipolis.